Jo, čaute lidi, tady je Sajnik a vítám vás tu u mého dalšího videa. Dneska tu máme video ze hry Naruto Shinobi Striker, protože je to docela super hra, mě baví. Ale tak mi napadlo, že bych s ní mohl natočit menší gameplay. Jenom si tady ještě upravím postavu. Tak jo, tak já jsem si takhle trošku upravil, můžete ohodnotit, jestli to je lepší nebo horší. Já jsem se rozhodl, že zničím celý Akatsuki, protože pomůžu vesnici, protože jsem prostě tady nejsilnější Chunin. Byl jsem nejsilnější Genin, jsem nejsilnější Chunin a budu nejsilnější Jonin, tak můžeme na tu misi jít hned. Tak jo, dostal jsem se sem tady do té deštné vesnice. A tak jdeme na prvního člena, to bude Deidara, že? Je to Deidara. Deidara je ten slabší člen, ale i tak je to prostě náročný. Ne, tak jdeme pryč. Je... Au. OK. Jo? Yeah. Deidaro! Nejlepší kombo, kámo. To jsem zamdal fakt jako skvěle. Pojď. Suka, blěť! Já, suka, blěť, ražbí. Dobře, tak jsme ho zvládli. Jdeme na dalšího, to bude asi Kisame, že? Bude Kisame, viď? Tak, jdeme. Uděláme silent combo, klasický, ne reverse. Nemůžem. Ale oni nechtějí tady hodně těchto debilů. Pojď sem! Postav se! Je silent combo. Ale smrtelný silent combo. Ta hudba. Tak je asi čas aktivovat Mortal Kombat mod, protože chci to zvládnout. Tohle video natáčím mimochodem na druhý pokus, protože jsem to prostě nezvládl na poprvé. A navíc jsem tam byl hrozně afektovaný, tak právě nechci být afektovaný, protože chci být upřímný, no prostě. Jsem afektovaný debil, ale na prvním pokusu jsem byl ještě víc afektovaný debil. Yes, dali jsme ho. Si to nechávám na poslední fight, tam jdou úplně všichni členi. Kromě těch, kteří umřou úplně na začátku, jako je Sasori, Hidan a no, Kakuzu třeba. Takový ty známý, Itachi! Uchiha Itachi! Tyjo, ono to vypadá trošku jako kdybych byl Kirin Sasuke, že? Takhle, no. Ale já nejsem Kirin Sasuke, já mám prostě jenom oblek, takhle prostě. Jesi! Silent combo! Postav se! Silent combo je prostě nejlepší combo, kámo. Kámo, silent combo je prostě dar od Boha. To je dar ode mě, protože já jsem Bůh, já jsem první mesiáš. Věřte ve mě, přestaňte věřit tomu, co věříte, věřte v Sajnika. To je on pravý mesiáš, to on nás všechny zachrání. Koukejte na něj, to je gangster. Dokonce i, kámo, i na Paina, normálně, i na Paina jsem dal. Wow, dobrý. Čekám, že tady není Toby, vole, to je jo, Toby, kam, proč tady není Toby? Toby! Itachi! Uchiha! Kurva, ne, tak to je takový zmrt ten Deidara, kámo, fakt. Se nafoukne, vole, udělá boom a hotovo, všechno je ztracený. Yes! Ne, minutu. To by bylo asi overpowered, no. A zlaťáčky! Pojď sem! Kisame Hoshikage!
Conan teda. Sakra, to je... Zabil jsme jenom jednoho a prostě i tak máme málo času. Kam, dejte mi růžičky, kámo, růžičky, posílejte růžičky, abych měl víc času. Nedošáhneš. Conan! Ale musíme eliminovat Conan, ona je hrozně nebezpečná. A ty taky, pane Almighty Paš. Yes, ale mám abilitku, super. Hned jak se spavnu, tak ji použiju na toho, jeho Paina. Na pana Almighty Paše. Almighty Paš, pane! Side combo! Super! Deidara is dead, teď jenom kaj... Conan! Sakra! Yes! Conan is dead, máme ji. Kisame! Kisame! Super, máme to. To už zvládneme, máme 4 minuty, to už Kisame ho dáme. No on je nejtěžší za mě, fakt Kisame mi hrozně nesedí. Ale uděláme na ní silent combo. Yes! Máme to! Máme ho, dali jsme to. Yes! Dali jsme to, lidi. Dali jsme to, máme to. Bčko, ale to nevadí, dali jsme to. Super. Zvládli jsme to. Ale jo, děkuji vám za to, že jste tohleto video dokoukali. Já doufám, že tady budou skvělý ohlasy, protože Shinobi Striker mě vážně baví, tahle hra. A tak jo, tak to by bylo všechno. A zatím čus!